Ahoj, takže já jsem se rozhodla, že dneska vám ukážu, jak si udělat kočičí oči. A vlastně ukážu vám, jak já si to dělám, co používám na to. A pak vlastně, jaký si k tomu dělám make-up. A vlastně tohle bych řekla, že se hodí tak nějak na rande nebo do kina, jo, prostě někam na večer, když máte tu tmavou rtěnku. A vlastně to je všechno, takže doufám, že se vám to bude líbit a jdeme na to. Takže jako první začneme s nějakým primerem. Já používám od MACu Paint Pot Nubile. Je to taková nádherná barva, to teďka vyšlo jako limitovaná edice a já jsem to musela koupit a to úplně miluju. Ještě lepší než Painterly, protože vlastně Painterly je takový hodně světlejší a je hodně jakoby suchý. Jo? A tady tohle je takový jakoby saténový, takže mi se to strašně líbí, já to teď používám. Takže jo, má to tady takovou barvu pěknou a dáte si to vlastně na oko. Jo, nemusí to být tady ten, můžete si dát prostě jakýkoliv primer máte. Já používám tady ty od MACu. Tak. Takže, když jste si dali to, teďka si vezmete jakýkoliv světlej stín vlastně zhruba vaší pokožky nebo nějaký prostě světle žlutý, světle zlatonkej. Jo, já používám tady ten od MACu, je to Carefree Pro Longwear Eyeshadow. A vlastně vezmete si ho a natřete si s tím stínem vlastně úplně celý oko. A to děláte vlastně proto, abyste nevypadali jako, že se vlastně lesknete. Jo, tak si dáte prostě nějaký takový úplně jemňonký stín. Tak. A teďka si vezmete prostě nějakou oční linku. Já používám gel eyeliner číslo 1 Black od Estée Lauder. A já tady ten musím říct, ten je fakt skvělej, víčko to má tady takový. A ten je super, ten strašně dobře drží a když ho dáte vlastně jako přes nějaký stín nebo přes primer, tak moc dobře drží. Takže vezmete si tady takovýhle štěteček, já mám od MACu 266 a je to vlastně takovej zahnutý. Já jsem zjistila, že mě se to tady s tím dělá nejlíp, jo. Já mám ještě tady takovýhle. A to je 210, jo, takový jemňonkej. S tím to taky můžete dělat, ten je taky dobrý na takovou tu preciznost. Ale s tím se dělají líp ty kočičí oči. Jakože když to tady tak dáte, tak to pak můžete tak dobře vlastně jakoby nahoru udělat. Jo, tady s tím se to moc dobře nedělá. Tady ten je spíš dobrý jenom na takový, když si chcete udělat linku jenom takhle. Jo, na to on je skvělej. Takže si tam dáte tu barvu. Jo, takhle je to prostě černá. A teďka začnete zhruba od prostředku oka. A začnete si to vlastně linkovat. Ale ne úplně až ještě ke kraji, to si necháte až na konec. A pomalu postupujete vlastně k vnitřku toho oka. A teďka ho otevřete a dáte si to vlastně tady. Takhle zevnitř. Jo, pomalu, aby vám to neujelo, protože může se stát, že mrknete. A teďka si dáte na ten štěteček zase trochu černé. Jo, opravdu to tam musíte jenom trošku ťupnout, protože ono to dává hodně barvy. Když si nechcete moc dávat, tak si vždycky čmárněte na ruku, aby to trochu se zbavilo té barvy. A teďka jdete tady tak. A takhle prostě to dáte jenom nahoru. Takže teďka si dáme, vlastně zvýrazníme si obočí. Já používám tady to je od Bare Minerals Brow Color Brunette. Vypadá to takhle, je to takový pudr, jakoby. Do toho si dáte štěteček a vlastně vyplníte si s tím obočí. A vlastně, když už máte obočí,
tak si můžu dát řasenku. A já používám od Benefit The Real. A vlastně vypadá to takhle, ono to má taky hodně obrovský kartáček a má to štětinky i tady nahoře. Jestli to vidíte, tak to je docela dobrá, to dělá velký řasy. Takže tak, teďka si vezmete nějaký make-up a já používám od Lancome, nevím jak se to vyslovuje, Time Idol Ultra číslo 2. Já tady tyhle ty make-upy naprosto miluju, já jsem do toho blázen, já už zatím mám dva, furt to používám, je to super, protože vlastně on není mastnej, jo, že většina těch make-upů je masná. Jo, ale tady tenhle stejně taky dávám prostě matný, jemný finish. A vlastně krásně se to roztírá. Jo, takže já to dělám rukama. Páč jsem líná. Dává štěteček, protože štěteček to strašně moc sežere toho make-upu. Zžimla. Takže tak. A vlastně, když se podívám, jo, tak už bych ani nepotřebovala mít pudr, protože on je vlastně tak strašně, já nevím, jemnej, není lepivý prostě, dobře to drží. Dělá to dobrou pleť. A pokud máte jebáky nebo tak, tak vám to asi nezakryje. Tady ten je spíš na takovou normální pleť, která se nedělají žádný věci. Takže další si vemu pudr, já používám od Lancome Color Ideal Pudr. Vypadá to takhle. Číslo 10, Beige Porcelain. A kak. A vlastně s tím napudruju. A tady říkají, že je to 14 hodin retouch free, oil free a má to SPF 10. Takže vlastně on docela dlouho vydrží. A teďka dál si uděláte líčka a protože vlastně máte takový jemný oči, tak já si dám docela výrazný líčka. Tady od NARS Orgasm. A to je. Jo, máte si štěteček. A teďka já si to udělám hodně silný. Jo, vlastně protože mám jemný oči, tak si můžu udělat silný líčka. A teďka si můžete dát třeba nějakou tmavou rtěnku. Já použiju tuhle. A je to od Estée Lauder Pure Color Long Lasting Lipstick 126 Nectarine. To je vlastně takováhle barva. A dám si to na pusu. Takže to vypadá takhle, dokončený. A vlastně tady máte kočičí oči a tmavou rtěnku a můžete ji třeba někam naplést nebo tak nějak. Takže tohle je všechno ode mě a